Ahoj lidi, já vás vítám u nového Cooking vaření s Enterionem a dneska super vánoční speciál. No, budeme vařit dortík, takovej salámový dortík, takže salámový dort. Ano, tady jsem si předělal nábytek, jsem musel, no, z posledního videa se to trochu nepovedlo. Tak trochu jsem si to tu předělal a tam tu místo jsem zboural. No, tak si zapnem internet, mám zapnutý počítač. V televizi dávaj něco? Ne. No, co to dávaj? Ach jo. No, takže půjde takhle. Co to? Je nějaký zmenšený obraz? Co to kurva? No, konečně něco. Takže dneska budeme vařit. Takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat určitě nějaký starý chleba, nebo něco takového. Těžce plesnivý chleba. Pak budeme potřebovat cukr, čokoládu, šunku, endermerní varlata a nakonec nějaký ten plesnivý melounek. No, to neřešte, to je ovladač na televizi. Víte? No, co to dneska dávají? Co to dneska dávají? Počkáte, já si tam... Co to je? Co to? No, tak se koukneme. Je porno. Tak dobrý, vypnem televizi. Pardon, potřebovala jsem si krknout. Takže jdeme vařit. Jako první si vememe takhle ten chleba, jo? Napustíme lavor a tam ho to rozmačkáme. Pardon, trošku to mlaská. No. Zatím to tam necháme rozmočit, nakonec si vezmeme cukříček a dáme to do toho. Ne. Tak, pak si vezmeme čokoládku, taky to dáme do toho. Tak. Pak si vezmeme šunku a tu hezky nakrájíme. Ježiš Kriste, co to je? Oni tam něco dávají. To je nějaká hudba, co to bylo? No, rychle, zapnem telku. Co to Hudba, to jsou rockeři. Tak nic. Vařit dál. Takže, co budeme potřebovat dál? Endermerní varle, to dáme do toho taky. Takhle. A nakonec budeme potřebovat ten meloun. No, tak mu to takhle hezky rozmačkáme. Tak hezky uděláme. No, tak uděláme těstíčko. Tak. A na kolik to tam je? Tak. Na 360 stupňů na půl hodky. Tak. No. Půl hodka v prdeli a já se jdu kouknout na ten náš dortík. Hop. Tak. No. No to je krása. Krásně se nám upek. Jo. No, trošku šunky tu máme, ještě zbylo. No, a já vám přeju hodně štěstí při vaření a dobrou chuť. Pa!